ministryně obrany Jana Černochová. Petr čekal, že by ji pojmenoval trošku jinak. Hail to the king, baby. Dneska prej tvoji sousedi v Liberci vypískali Okamuru. Já jsem si říkal, že dneska je úplný ticho, kámo, na ulici. Hej, dneska jsem neslyšel, vyloženě dneska bylo absolutně romský hrobový klid, normálně žádná hudba, nikdo tam nebyl, úplně totální ticho. Takže oni šli na Okamuru, jo, Oka? Liberec, Okamura. Rasisto, vyslechl si Okamura v Liberci od Romů. Sám jsem šikmoký, bránil se. Kámo, a Romové jsou snad jako šikmoký, ty rasistické. Jsou černý. Ježíši Maria, to je i fakt totální neuvěřitelný. No tak ty, fakt jako já si říkám, jak je možný, že dneska byl hrobový klid na mojí ulici a on to potankoval Okamura celý dungeon. A aby se chovali demokraticky, aby nás nechali se demokraticky vyjářit jako v civilizaci. Ještě jsem nebyl ve městě, já se vždycky vyhnu tady s tím Já vždycky, když ty vole chci někam jít, tak se tomu vyhnu. Když jsem chtěl jít na ještě lanovkou, tak jsem byl línej a vstal jsem pozdě a ta lanovka spadla, easy. Pak potom prostě tady, když tady byl Babiš v doku, jsem zrovna chtěl jít na snídaní, nebo do respektive na brunch do doku a nic. A vyhnul jsem se Babišovi a tomu zástupu lidí, že jo, Bimbišmenovi. A teď dneska jsem se vyhnul tyhle Tomiovi, protože jsem šel nakoupit do centra včera. Jo, kamaráde. ...civilizované zemi a civilizované společnosti, milí přátelé a dámy a pánové. Dobré, no. Hlavním řečníkem byl předseda hnutí SPD Tomio, který opakovaně vyzýval k demisi Fialovy vlády a apeloval na občany, aby přišli k volbám, které se budou konat v příštím roce. Ježiši, další volby, kámo. A dost, já už mám volební paralýzu. Já už prostě to je jako když seš v obchoďáku a máš 20 druhů stejného toaleťáku. Jaký si mám vybrat? Který toaletní papír mě nejvíc definuje jako člověka? Jo? Kde jsou moje haky kalhoty? Kde... Stop! Kde je moje mysl? Hail to the king, baby. Já jsem to vyřečil. Já tenhle bit odpálím. A budu žít na Paper Street s Tylerem Durdenem. Tady v ubytovně. Let's go! To by mělo vyřešit můj problém. Okamura mimo jiné také nabádal odbory ke stávce nebo označil Fialovu vládu za vlasti zrádnou v souvislosti s podpisem smlouvy o obranné spolupráci s USA. USA! USA! Kterou podepsala ministryně obrany Jana Černochová. Petr čekal, že by ji pojmenoval trošku jinak. Na shromáždění dorazila i skupinka Romů, kteří se proti předsedovi hnutí ostře vymezovali. Chceš jako říct, že všichni tam drželi hubu a oni jediný dělali bordel. A dost. To nemůžeš říct o Romech, kámo. Rasisti v Idnesu aj. Ježiši. Neuvěřitelný chat, fakt neuvěřitelný. Okamuru během protestů nazvali rasistou. Ten se z začátku neúspěšně snažil zjednat klid, aby mohl promlouvat ke shromážděným. Podívejte se na mě, na můj obličej. Já nejsem rasista, na mě v dětství pokřikovali, že jsem šikmoký. Také jsem terčem projevů nenávisti. To je pravda. Mojí nenávisti. No dobře, ale už to má na TikToku. Protože to nemá na TikToku, tak je to cringe. Rasismus zase zvítězil, GG. Tunel Fialovy vlády. Dobré, a kde je footage z Liberce? To, co zpívali na jevišti? America means to me. When you say USA. To tam pustila Černochová, ona hijacknula repráky jako ve Forrest Gumpovi. Japonci nemůžou být rasisti, meanwhile Japonci, když vidějí bílýho. Meanwhile Japonci, když vyloženě vidějí úplně kohokoliv. Kámo. Japonci nesnášejí bílý, Japonci nesnášejí černý, Japonci nesnášejí i další Aziaty. Vyloženě Japonci nesnášejí Číňany, Japonci nesnášejí Indy.
Japonci prostě, kámo, vyloženě Japonci nenávidí koukoliv, ale to kvůli tomu, jsou vyloženě na ostrově. To je něco jako Britové. Japonci nesnáší i svoje vlastní japonské ženy. Ne asi. Zavřu se radši v internetovém kafe a budu si tady honit na svůj realistickou 6000 dolarů dol. Panenkou. To je v tom South Parku, jak je City Walk versus Japonci. Chat, tohle je Okamura. Tohle jsou dneska dorazili do Liberty. Pardon, já nerozumím váš přicvuk. Chcete snad městské tuňarolku? Tohle je doslova válka mezi Japonskou a Čínou 1937 až 45. Real footage. Normálně prostě kvůli tady tomu, kvůli těmhle záznamům umřelo hned několik britských reportérů. Ahoj, co to je? Jste si promiň, já ti musím dát permaban. Hail to the king, baby. Promiň. Ale prostě jakoby člověk, který vyloženě nepozná South Park z 5 sekund footage. Ale za mě prostě jsme z odlišných kultur. To je něco, jako kdyby si vzal Japonce a Číňany, která, rozumíš mi, System Shock Remake bude mít češtinu v den vydání, pařanskou češtinu, Darius má českýho dabéra, really to, voice actori z Diabla 4, ukáž, kdo tam je. Carolina Faber, ok, dobře, takže ta dělá Lilith, Inarius... Velmi funny, chat, velmi funny, ha, chat. Japonci jsou doslova skoti. Školník Willy, zatracení skoti. Skoti proti zbytku světa. Jako Scott Pilgrim proti zbytku světa. Čili, dík za 3, děkuji ti, originál Petr, dík za 2 killčá. Čau, mám radost, že jsi to s tím boltgunem rozmyslel. Four samples, Emperor Protects. Je čas, Simon Heretiky. Marius, dík za 41. Čau, špekonku. Hail to the king, baby. Držu, bu. Vyšla Amnesia Bunker demo. Nechceš to zkusit? Můžeme po Sony konferenci, až bude tma. Ale prej to je super krátký, to demo. Prej je jako prostě 15-20 minut, to bude mít Imhotep. Ale jo, můžeme ho zkusit, aby jsme věděli, do čeho jdeme, že jo? Protože Amnesii posunuli lehce, tak jako já jsem pro. Evo, díky za 17, Samé díky za 43, Nazdar, X-Mene díky za 10, Avamore díky za 15, Vortexingu díky za 30. Kdy dáš tohle? Star Trek Resurgence, vypadám se jako člověk, který hraje Star Trek, nebo zajímá Star Trek, nebo... Vypadám se jako Star Trekář. Zapomněl jsi slíbil 4 hodiny. Ne! To jsme neslíbili! To jsme neslíbili! Ten tlustý hobit, jak si vymýšlí! Oni jsou 2 díly, 3. Za ní to vypadá jako hra Horizon, jenom s Gloomem.